Vyražte z Prahy rovnou za nosem. Po chvíli cesty najdete v meandru řeky Vltavy malebné městečko Lipčice nad Vltavou. Je to, co by klubíčkem dohodil z centra naší metropole a žije se tu ještě tradičně a dobře. Velcí i malí tu v poklidu bydlí, učí se i hrají, po náročném dni na plovárně si hoví, krásou přírody si kochají. Pozor na cestu, pane doktore! V této malebné krajině, na místě bývalé cihelny, právě vyrůstá nové bydlení. V parku Cihelka teď můžete začít psát knihu svého života i vy.